Do kin vstupuje celovečerní snímek o malíři Vincentu van Goghovi. Film S láskou Vincent je první svého druhu na světě. Vznikl kombinací hraných scén a animací originálních olejo maleb. Podílelo se na nich přes 120 malířů z celého světa a rozpočet filmu dosáhl asi 115 milionů korun. What do you know of his life? Červenec 1890. Vincent van Gogh se neúspěšně léčí z deprese, život končí sebevraždou. Začíná téměř detektivní příběh, který se snaží objasnit okolnosti jeho smrti. Scénář vznikl na základě 800 van Goghových dopisů, adresovaných především jeho bratrovi. I always wanted to combine the two passions of mine, which was painting and filmmaking. Režisérka tak vytvořila první celovečerní animovaný film na světě sestavený z olejomaleb. Autoři na něm pracovali 6 let. We're shooting reference footage which will later be painted in oil paintings frame by frame. Přes 120 umělců z celého světa připravilo pro film zhruba 65 tisíc originálních pláten. Kdyby se rozložili, pokryli by celý Londýn. Jejich předlohou byla necelá stovka originálních van Goghových děl. During his lifetime he was really not appreciated. If he had known how many artists would be sweating blood almost to make this film, and so to have this as a tribute to his work. Vincent van Gogh začal malovat až skoro ve 30 letech. Za zhruba 7 let do své smrti vytvořil asi 900 maleb a 1100 kreseb. Van Gogh vlastně prodal až celá před svým skonem v roce 1890 pouze jediný obraz. Samozřejmě později se stal jedním z nejvyhledávanějších umělců. Film S láskou Vincent vyhrál ve své kategorii Evropskou filmovou cenu a Zlatý globus. Nominovaný je i na Oscara. Jeho vznik také přibližuje výstava v Nizozemsku. Anna Štěpánková, Česká televize.